Patenty děláme z bramborového těsta, kdy půlku brambor si předvaříme den předem a druhou půlku v den, kdy patenty děláme. Brambory nastrouháme, přidáme mouku a trošku soli, vyválíme placky, které potom pečeme, já to peču takhle na sucho, až se začnou objevovat hnědé skvrny, tak bychom měli mít placek upečený. Hotové placky potíráme povidly a mákem, mákovou směsí, a po zatočení můžeme konzumovat.